Bohemia Motion Pictures uvádí. Legendy praví, že ta voda je nedotknutelná. Bylo nebylo? Jsem král a můžu si dělat, co chci. V kouzelném království? Hej, ty! Princeznu unesli! Na to! Strašák! Jsi princezna a dneska se vdáváš? Prodáme tě zpět do paláce. Do tátova paláce se nevrátím. Jdu do paláce prince Edwarda. Co budeme dělat? Najdi strašáka a roztrhej ho. Nauč se chovat, jsem princezna a nedovolím. V lese si na princezny nehrajem. Již brzy. Lidé. Myslíte si, že jste páni světa, ale není to pravda. Ona tu byla už tisíce princezen před vámi. A kdo? Matka příroda, zdroj všeho života. Od té doby ji chrání. Mám tu na starost bezpečnost a on dělá, co mu řeknu. Během hledání pravé lásky. A co je láska? Citová nemoc. Nebuď hlupáček. Poznejte pravé přátelé. Strašáku, ne! Od teď budu vládnout celému světu já. Strašáku! Moje krásná příšerka. Miluješ jí? Hej, hej! Již brzy v kinech.